večer. Čau lidi, já jsem Vendelín, takže jsem Vendelín a natáčíme z Brusonový filmy, takže můžete se dívat. Pojďte potom půjde na jiné místo, půjde tam k tomu koši a já budu tady, takže teď už můžeme spustit natáčení. Čau. A co bylo? Lenda. Nazdar. Vojta. Nazdar. Vojta si tam. Nazdar. Tak. Budeme natáčet. Tak jo. Taky pojďme. Jo, natáču. Tak jo. Teď vám ukážu slepýho Justina Biebera. Počkejte na minutku. Tak. Slepý Justin Bieber. Musí kamera furt točit jenom na mě. Teď jste viděli slepýho Justina Biebera, všechno to natáčíme s Esterkou, s Vojtou a se mnou. Tady je Vojta, je mu 5, je 8 a Esterce 11. Já to vem. Půjde do čtvrtý, Jo, do ne čtvrtý. do třetí. Do čtvrtý. Ty do třetí. Do čtvrtý půjdu. No, když já půjdu do třetí. Akorát, že už měl jsem jenom naštěstí 2 dvojky, 3 jsem neměl žádný. Z matiky a z češtiny. Jasně. Ještě nenatočíte. Já točím pořád. Bav. Já se můžu najít zeptat, ale to si já jako to si já ze stromu tohle, co dělá Justin Bieber. No, Nevadí se, no já jsem to právě netačila a potom jsem dělala tohle, víš? Protože jako když to někdo vidí, ty brďo, tak třeba nemůže třeba dát like, ty vole. Nebo to se lidi můžou naštvat. to se lidi můžu naštvat, třeba Justin Bieber pro mě, takže to radši nedělám ani. Jo, ten mi to rozhlásil svým bodyguardům a... Já mluvím do té kamery, já se to nevypla. Jo. To je va. Promiň. Takže prosím vás, tohle se prosím vás nekoukejte na to, prosím. Prosím, hlavně si to třeba střihněte. Prostě úplně vypněte a pak si to posuňte dál. Prosím, protože Protože teď to šukání stromu byste asi vůbec neměli slyšet. Ty jako to mluvíš do té kamery, právě. Vážně. Jo, ty máš do té kamery. Pardon, to jsme nechtěli natočit, ale prostě, víte co, prostě velký kluci už tady to říkají, když jdou do 3. třídy. Možná, že ještě dneska si nabiju telefon a budeme natáčet víc dílů. A jestli však Esterka bude chtít. Ale tancovat nebudu, protože to se já stydím. Jo, Esterka je totiž taková stydlivka. Já jsem stydlivka. Jo. Jo, to jsem přece ne. Já se všechno někdy stydím. ukážeme i díly s posilováním hraním fotbalu. Taky někdy budeme hrát si srandovní věci, jako třeba teďkon, to možná nebylo pod srandovní, ale někdy budeme třeba natáčet něco takového, že prostě začneme takhle třeba v Batmanovém obleku tancovat před paní. Že prostě já budu v Batmanovém obleku a začneme jako tancovat tu paní a ta se bude na nás divně koukat a pak hnedka po 4 hodině hnedka s náma začne trsat. No to se ne moc. No jasně, Batmanem. Já už to za chvilku koučíme, ne? Už jsou 4 minuty. Tak ještě 5 minut a... Už 5 minut, no dobře, až bude 5 minut, tak když bude 5 minut, tak on to zase znova zasune. Chápeš? Ne, když bude... 5 minut, tak on to zasune dál, zase znova. A znova zase... Já vím, když bude 5 minut, tak to taky prostě vypneš, aby to tam bylo červený, rozumíš? Jo. Takže někdy zase budeme taky natáčet na hřišti, někdy budeme natáčet i rybaření. Že jo, Ester? Třeba jak se dělají vtípky s rybářením. Třeba, že se takhle dáme
klíče na háček a nehodíme je do vody a pak si řekneme doma, máme klíče. No. Jako když tam jenom nahodíme falešný a ty prostě ty pravý třeba budeme mít v kapse, protože oni nebudeme chtít. Jo, ale hlavně, že to víš co? Já nemůžu do rybníka. To musím zeptat si mámy potom. A to je úplně taková. Hej, časte nebývá! Dej mi ty klíče. Už je 5 minut a 26 minut. Už můžu vypnout? Jo. Tak ahoj. Ahoj. Říci prostě ahoj. Ahoj. Dejte prosím vás nám lajky, všechno a prosím komentujte. Jo, pár všecko. Jako třeba Justinovi Bieberovi taky komentujete? Jo. To je taková otázka.